Dnes bych vás zase uvítal zde ve studiu a protože jsem se procházel archivem a našel jsem tam zase jedno pěkné video. Je to z roku 1998 a je to o cestě do Ženevy na autosalon, kde jsme se vydali na takovou expedici, kde jsme chtěli se podívat, jak to vlastně vypadá s tím světovým automobilismem. Tak jsme se podívali na tu ženevskou, na ten ženevský autosalon. Teď vám to pustím a podívejte se, jak za tu dobu pokročila technika, případně co od toho roku 98 se změnilo. Thank you.
Tschechisch. Oh, ich bin leider nicht programmiert auf Tschechisch. Das nächste Mal, dass wir uns treffen, vielleicht. Okay? Okay. Okay. Oh, man nimmt dich auf. Hallo. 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 Dnešního videoblogu všechno. Doufám, že zase někdy příště něco natočím. Docela mě to baví, tak uvidíme. Teď jsem natočil dvě videa, test automobilu. Jednalo se o Volkswagen Golf a Mazdu Demio. Tak uvidím, jestli například tyto testy by jsem později mohl natáčet, nebo zda něco o té koloběžce Perut. Uvidím. Zatím je venku špatné počasí. Dneska dokonce hodně sněžilo, a tak se venku natáčet nedá, tak aspoň něco z toho archivu. Mějte se.